Choreografkou je Jana Zelenková. Představit také ty, díky kterým tady dnes vlastně můžeme být. Už jsem tak trošku narazil, že tady se mezi vámi pohybuje pán se šedivými vlasy. Lede, prosím tě, odlož chvíli fotoaparát. Vladimír Hána, hlavní organizátor této soutěže, dlouholetý organizátor této soutěže. Inženýra Petra Navrátila. Dobrý večer. A přivítáme také místostarostu inženýra Pavla Hojdu. Dobrý večer. Dovolte mi, abych tady mezi námi přivítal náměstka hejtmana Karlovarského kraje, pana Jakuba Páníka. Velkým milovníkem tance je také pan senátor za Chemsko a Tachovsko, magister Miloslav Nenutil. Máme tu čest přivítat zde v Chebu další vzácnou návštěvu, a to generálního konzula Ruské federace, pana Michaela Jedinova. Dobrý večer. Vítáme také vicekonzulku Ruské federace paní Mariu Semjenovou. A máme tady také vzácné hosty, kteří přijeli z Jižního Tagilu, ředitelku kulturního střediska paní Marinu Kybardinu. Dobrý večer. Já tedy nevím, jak to pan Hána dělá. Asi působí svou tíhou své váhy, myslím osobnosti, má charisma samozřejmě, ale těch sponzorů tady máme skutečně hodně a je to dobře. Je to dobře, že se našly firmy a organizace, které tady na Chebsku podporují soutěž, nebo tuhle soutěž. Samozřejmě měli bychom jmenovat významného a dlouholetého sponzora Allianz Pojišťovnu. Vítáme oblastního manažera Allianz Pojišťovny pro Karlovarský kraj, inženýra Libora Rolníka. No a zástupci Allianz Pojištění tvrdí, že jsou hrdí na to, že mohou podpořit takovouto akci v Chebu. A my jsme za to velmi, velmi rádi. Milé tanečnice, milí tanečníci, vážená poroto, sponzoři, protože na ně se nesmí zapomínat, a vážení diváci, prosím vás, dívejte se dobře. Pan Hána otvírá vždycky pokračovací kurzy a můžete všechno dohnat. Pana Páníka se to netýká, ten to umí. Takže užijte si dnešní večer. Pan Nenutil teda taky, jo? Pan Nenutil taky může dohnat všechno, jasně, jasně. Takže užijte si dnešní večer a možná se potkáme i na parketě. Krásný večer všem. A začneme, prosím, 3, 2, 1, zvoníme. Děkujeme, pane starosto. Už je tady
určitě poznáte, je to každý rok tady je pěvecká skupina Smile. A teď nám zaspívá písničku a oni tak trošku se ujmou spolupráce i dětské a juniorské taneční páry s ní, ale ona začne zpívat písničku, vyberte si, jak se jmenuje, buď to Mariak, nebo The Sailor, anebo prostě námořník. Ano, takže přichází Dáša Lopičuk. No a Jelena Fesčenko bude s ní zpívat a přátelé, jedna takové malé překvapení, oni si nevybrali žádnou ruskou písničku, jak bychom očekávali, ale vybrali si, protože my jsme v Česku, tak si vybrali krásnou českou písničku, mají teda jenom přání, snad prý ji poznáte, my jsme ji poznali, my to poznali velice dobře, česká polka, čtyři páry bílých koní. Příjemnou zábavu.
Dámy a pánové, Dáša Udojčuk, Jelena Pesčenko a dětské a juniorské taneční páry. Moc vám děkujeme a chtěla bych tady pozvat ředitelku našeho domu kultury, pana starostu města Chebu a samozřejmě pana Hanu. Prosím vás, pojďte k nám. Dobrý večer, pane Hano. Vláďo. Мы очень рады встрече вновь с вами. Мы благодарим за этот теплый прием и очень надеемся, что вновь встретимся еще и в России. Уважаемый пан староста, уважаемый господин Гана, позвольте выразить вам искреннюю благодарность за плодотворное сотрудничество и поддержку мероприятий в области культуры между городами-побратимами Хэп и Нижний Тагил. Уверена, что именно развитие культурных проектов станет основой укрепления и дальнейшего развития доверительных партнерских отношений между нашими городами. Счастья, здоровья, любви каждому из вас! Мы очень рады, что вы нас привитали у вас в Хэбу. Дякуємо вам за співпрацю, за підтримку акції між нашими партнерськими містами, а доufаємо, що це буде тривати довго. А на схиданому. Děkujeme Daši. Takže nás číslem 2, 3, 2.